Takže dobrý den, jmenuji se Vojtěch Hornáček a ukážu vám některé fotky ze seznamováku naší primy. Toto jsem já, s Baťem na zádech samozřejmě. Na tomto obrázku můžete vidět velikost půlky naší třídy. Tady si můj spolužák David Holman dělá triko. Samozřejmě, že nemohl chybět ani tábor, aby jsme si hráli na Romea a Julii. Tady je z výletu se vrací půlka naší třídy. A to je asi všechno. Děkuji, že jste se podívali. Na shledanou.